Já osobně, protože jsem Nutrabonu znala už před těhotenstvím a brala jsem ji vlastně já i celá rodina, tak jsem věděla, že když jsem já otěhotněla, takže prostě musím přidat v kyselně listový v celé řadě nutrientů, a protože se pohybuju v oblasti biologie buňky, tak jsem věděla, že buňka potřebuje dodat lecitíny a na tvorbu kostí a pohybových tkání samozřejmě i látky na tvorbu těchto tkání, takže v podstatě Gelasil, a konzultovala jsem to s panem docentem, řekl ano, pokud vám to vyhovuje, nedělám to špatně, klidně to berte, takže já osobně ve svém těhotenství jsem brala jak Revitin, tak Gelasil, tak i Nutratin v těch doporučených dávkách a musím říct, že jsem dostávala velmi skvělou zpětnou vazbu, kde v těhotenství velmi často chodíte na vyšetření krve a moče a na ultrazvuky a lékaři byli úplně konsternovaní z toho, jak ty výsledky vypadají fantasticky, že tam není žádná podvýživa, že se tkáně toho dítěte tvoří perfektně. Já jsem na ultrazvuku sama viděla, jak ty kosti jsou skvělé, jak prostě s každým tím ultrazvukem, ty screeningy jsou zhruba asi 3-4 za těhotenství, v mém případě teda, jak jsou skvělé základ kosti a ta paní doktorka, co dělala ten screening ve 4., 6. měsíci, říká, no to jsem ještě neviděla, takhle úžasný prostě základy kostí, to jako nechápu. A tam říká, beru Nutratin, beru Gelasil a přímo dodávám tomu děťátku prostě stavební součásti právě v podobě prostě fosfolipidů a kolagenních částic, z čeho se v podstatě tyto tkáně tvoří. No a další zkušenost právě s Nutrabonou jsem měla se sestrou, která měla poměrně velmi vážná těhotenství, obě byly riziková, obě prostě končily císařským řezem. V tom prvním případě bylo potřeba, aby protože byla sestra byla velmi, velmi hubená, až prostě podvyživená, tak bylo potřeba prostě to tělo dodat, aby to vůbec se to dítě se mělo z čeho postavit, měla poměrně značné problémy i prostě se zvracením, takže tam prostě ta šla ještě víc dolů a díky Nutraboně tím, že vlastně taky pila Nutratin, taky pila Gelasil, tak to proběhlo to těhotenství optimálně. A potom, tím, že to skončilo teda císařským řezem, to první těhotenství, tak se velmi rychle regenerovala. Tehdy v té době vlastně Nutrabona tady začínala, protože prvnímu synovcovi je 16 let dneska. A pak následovala s odstupem 10 let druhé těhotenství. Lékaři se na to teda koukali velmi spatra a říkali, velmi riskujete, ta výzva nevypadá dobře, prostě druhý těhotenství bude rizikovější ještě než to první, hrozí i ruptura dělohy, ale po konzultaci s panem docentem řekl, nasaďte Gelasil v 4 prostě denně, Nutratin tak, aby ty tkáně byly maximálně elastický a ať se sestra prostě nebojí. Pane, to dobře. Skutečně sestra teda dala na radu a dělala tímto způsobem, že prostě pila Nutratin, baštila Gelasil, dopadlo to perfektně, žádná ruptura dělohy se nekonala, druhý synovec zdravej, porod sice probíhala taky císařským řezem, ale dopadlo to dobře a oba dva kluci jsou to prostě, všichni tři kluci v podstatě jsou nutraboňácký děťátka a dali jsme do života to nejcennější, kvalitně vytvořený prostě tkáně a kvalitně postavený potom imunitní systém a jsou to prostě senzační kluci a můžu říct všem maminkám, vůbec se Nutrabony nebojte, protože výsledky na biochemii, to, co jsem viděla já, prostě postupem i sestra, byly prostě fantastický, protože naprosto nevěřili, kroutili hlavu, říkám, neznám Nutrabonu, je to dobrý, fakt dobrý.